Nazdar Básek Čabásek. Dneska si ukážeme jednoho kuřbuřta, který si myslí, že jsi youtuber od 10 000 odběratelů. Ahoj lidi, moje jméno je Jarek.cz a v dnešním videu si zareagujeme na Vojtíška. Tady tohohle chlapce, jak vidíte na obrazovce, vypadá, že umí tak 14, ale v jeho písničce vypadá tak na 8, takže je to kid. No to si děláš prdel, tenhle prasák bude říkat, že je kid, když on sám vypadá na 6. Tak jdeme to. Halo? Jo. Česká YouTube scéna, jo, prostě ujedíš. Poslední dobou se YouTube reakce má jenom množit. Dejte to pryč. Ty taky, tímhle videem ty taky děláš reakce na tu českou YouTube scénu, takže bych tak tu hubu neotevíral, jo, na ostatní. A mimochodem pěkná paruka udělaná z těch zelených, co máte na těch zmrzlinách, když dostanete pohár, tak mám na špelce máte takové zelené, nějaké papírové ty, jo, co se lesknou. Tak... Ty zelené papírky, co měl na hedě, jsem snad viděl jenom na nějakých diskotékách, ale tenhle kid tvrdí, že je to ke zmrzlinám, jako podle jeho povahy a postavy bych typoval, že těch papírků má celou skříň. Tak on si s udělal paruku docela dobrý, no. No, myslíte ironie, že jo? Do píči, on má alespoň nějaké vlasy na rozdíl od tebe. Na to koukají moji hoši, já si radši budu koukat na to svoje prostřeno. Prostřeno už tak populární není. A tady vidíme 8 nebo 7 letého kida. No youtubeři, to jsou svině. Hej, podíváme se, kolik máš odběratelů. Od 10 000 víc a seš youtuber. Co to kurva řekl? Od 10 000 víc a seš youtuber. Od 10 000 víc a seš youtuber. Ty máš 11 000. Ty seš svině, ty jsi youtuber. Fuj. Nadáváš to na sebe. A proč teď děkuješ primě? Děkuješ kvůli prostřenu, ano, kde jsou herci a ještě si tam hrají na blbce, kteří tam mají doma slepici a rozbíjejí různé věci, jo, co je napadne. Tady je názorná ukázka toho, že se dívá na prostřeno a dělá si na doma recepty. Tak to myslím, že je fakt normální tohle. Lidi na YouTube řeší nepodstatné věci. Domácov v kabelce. A co ty se do toho musíš jako tady srat, co má kdo v kabelce? To není. Tak proč se ty sereš do něho? To není vůbec tvoje věc, co lidi dávají na YouTube. Však se na to nedívej, když ti to vadí. No to jsou strašný věci. Hele, tobě je 10 a natáčíš na YouTube. Viděl jsem jeden komentář pod tímto videem, kde se někdo ptal, kolik je. Ty jsi odepsal 11. A těch 10 a 11 to je 1 rok, to takový rozdíl není. Takže ty seš taky, teď to dořekne. Tube to u tvých rodičů selhala výchova, ty potrate. Jo, ty potrate, ty mluvíš o sobě, kámo. Pěkně ses teďka popsal, jak v přírodovědě nějaký zvířat, jo. No tak to je moc, on je tak v první třídě a přírodovědě možná tak ví, co je to potravinářský řetězec. O kterým musíš dát referát, ty jsi teď udělal referát sám o sobě. Sice krátkej, ale je to pravda. YouTubeři ničí auta. Zničili tak autobus, ale neviděl bych, že zničili auto. Jinak to je Bejr a ten to má dovolení. Tak a tahle písnička má 2 minuty a ani se to nechce zdržovat, takže se vidím u dalšího videa a čus. No ještě, že už to skončilo. Upřímně jsem se málem pogrcal. Jinak jestli se vám tohle video líbilo, zanechte like nebo koment, dejte suba a zatím zdár.